other things for you, so it's really nice. Frisbee rocks! It really does. Strašnou, a to se musíme zeptat Jakuba Koštela, to máme directora. Jo, toho potřebujeme vlastně taky. Sjelo se nám letos přes 70 lidí z 10 zemí, spoustu Američanů, Němců, Italů, Čechů. A Emma opět spala asi 3 hodiny, že jo? Možná je prostě potřeba pořádně zabrat na party a pak i to vítězství přijde. Jsem člověk, který pozvedává atmosféru tohoto turnaje, ne, ale vážně, prostě jsme s Dextrem a s ostatními na tom zamakali a lidi jsou rádi, že prostě jsme pro ten sport něco udělali a že máme takový velký turnaj. Jo, takže jako věkový průměr třeba 35, ale prostě je to daný tou scénou. Evropská scéna je mladá, když je to americká, je naopak starší. It's like 102. Petr Meškán, Spin Z, shit! And the first time I came, it was back in 2007. We made a little tournament, and then it suddenly grew into what we have now, the Frisbee Cup. I started playing when I was 13 years old. Now 52. That's crazy. So I'm like twice as old as most of these people here. Tady jediný skutečný frisbee. Vynikající pivo, který bylo vytvořeno jenom pro tuhle soutěž. Speciální ročník, uvařený. Honza Struž dohlížel na to, že jo, je to jedinečný. Perfect midwinter night's dream to come here.